Dalším originálním titulem obohatil soubor baletu divadla Josefa Kajetána Tyla v Plzni svůj repertoár. Svěcení Jara Igora Stravinského už inspirovalo celou řadu choreografů. Dlužno dodat, že první provedení Svěcení Jara v choreografii Václava Nižinského 29. května 1913 v Théâtre des Champs-Élysées bylo přijato s velkým opovržením publika. Svěcení Jara bylo inspirováno pohanskými slovanskými rituály, provázejícími oživování přírody pokruté zimě, tancem k uctění země, který vrcholí obětováním jedné z dívek bohu Jara. A právě oběť ve spojení s uměleckou tvorbou se pro autorku libreta, choreografku i režisérku Alenu Peškovou stala vůčím tématem inscenace. Já jsem to libreto si přepracovala, samozřejmě ono žádný základní není, spoustu choreografů si to dělá podle svýho, takže my se v podstatě teďka ocitáme ve dvou rovinách. Ta první jednání je to v tom časoprostoru Stravinského neboli skladatele a to druhé je originál Svěcení, kdy vlastně ta společnost mu přistupuje na tu hru Svěcení Jara. Mně se celkově s Alenkou Peškou vždycky dělalo dobře, to už je třetí inscenace, kterou spolu děláme a vždycky je to jiný, originální a musím říct, že s Alenkou je to takový živočišný, upřímný a to mě moc baví. V první řadě bych chtěl strašně poděkovat Alence Peškové za krásnou choreografii s úžasnou muzikou Stravinského a je to krásné dílo a těšíme se na diváky. Vítám v magazínu Plzeň žije kulturou pana ředitele divadla Josefa Kajetána Tyla, pana Martina Otavu. Ahoj Martine. Ahoj, zdravím pěkně. Prosím, prozraď našim divákům, co je ještě letos krásného v plzeňském divadle čeká? Tak kromě stálého stabilního repertoáru, který už máme nastudovaný, chystáme ještě do leta 13 premiér, respektive 14, protože tou 14. poslední inscenací sezony bude velké operní show na Lochotíně a bude to Verdiho slavná opera Aida s italským tenorem panem Lardizzonem, což je pro nás takový celorepublikový zjev, co se týká kvality a přesvědčivosti zpěvu. A jeho partnerkou, tedy partnerkami, bude paní Weberová z našeho souboru a hostující Eva Urbanová. Bude to na Lochotíně 1. července tohoto roku. Dostali jsme nové divadlo, které je obřích rozměrů, skvělých technologií a jestliže existují v podstatě nějaké parametry, které vyžaduje přímo opera a nebo muzikál, tak to jsou ty právě technologie a ten prostor, protože kde máte nejvíc účinkujících? Je to právě v opeře, kde máte sbory, kde potřebujete členit tu podestérii, ten půdorys, tak, aby to bylo vysoko, nízko, ještě níže a to je právě ideální pro tu operu a ty technologie, které nové divadlo nabízí a proto vlastně to není žádný truc nebo nějaký výkřik do tmy, něco novátorského, ale vychází to z logiky prostoru, kdy v podstatě ta opera překonává tu ohromnou vzdálenost zvukově i vizuálně od té první do té 23. řady divadla bez balkónu, tedy nového divadla a tak proto tu operu uvádíme dvakrát do roka tady a zbytek tedy ve velkém divadle. V letošní sezóně se diváci mohou těšit na premiéru Webrova Čarostřelce na nové scéně. Ta proběhne 23. ledna ve velkém divadle 6. února činoherní soubor premiéruje Mefista, nejslavnější dílo Klause Manna. Slavné zvonokosy zazní ve velkém divadle 5. března. Po 33 letech se do Plzně znovu vrací Verdiho Macbeth v premiéře ve velkém divadle 2. dubna a v režii Martina Otavy. Jedinečné dílo švýcarského skladatele Artura Onegra Jana z Arku na hranici diváci uvidí v Plzni vůbec poprvé. Scénické oratorium bude provedeno na nové scéně 4. června v režii Tomáše Pilaře, dirigentem bude Oliver Dohnány a choreografem Jiří Pokorný. Plzeňská městská zbrojnice byla založena v roce 1363 císařem Karlem IV. Právě letos vzpomínáme 700 let od narození tohoto našeho významného panovníka. Zbrojnice v Západočeském muzeu v Plzni je každým rokem cílem tisíců turistů. Plzeňská městská zbrojnice je velmi významná z evropského hlediska přímo,
protože je nejucennější dochovanou městskou zbrojnicí vůbec v Evropě. A její nejstarší počátky nebo zbraně, které tady máme zachovány a vystaveny, pocházejí z konce 14. počátku 15. století. Takže je to vlastně největší ucelená kolekce těch prvních nejstarších palných zbraní, které byly používány na evropských bojištích. Další její část potom je část z počátku 16. století, to znamená, ty palné zbraně už mají takový jednoduchý mechanismus ke střelbě a poslední část potom končí za 30leté války nebo koncem 30leté války, kdy se tady zachovala část jednak městské zbroje, městských zbraní teda palných i zbroje. A dále se zde zachovaly i některé chladné zbraně, především zbraně Halapartny z období 30leté války. A z toho staršího období z poloviny 16. století máme dochovány i turnajové dřevce. Teď jsme právě v té části z poloviny 16. století, to znamená z toho období po roce 1523, období selských válek a tak dále, kdy dochází k modernizaci těch jednoduchých zbraní, které jsme viděli v předchozí části, kdy už je zbraň tedy vybavena jednoduchým mechanismem na takzvaný luntový zámek nebo loutnákový zámek, kdy hořící šňůra již i na pánvičce zapalovala prach. Tyto zbraně jsou zvláštní tím, že byly určeny právě pro obranu města, protože byly používány tedy na městských hradbách, ve střílnách a proti zpětnému rázu jsou vybaveny tím hákem, který je přikován k ústí hlavně a který vlastně zabraňoval tomu zpětnému nárazu po výstřelu. Těchto zbraní v Západočeském muzeu najdete přes 280 kusů. Jedním z exponátů je také tarasnice bronzová z roku 1507, která byla pro Plzeň ulita v Norimberku a na hlavně je zdobena znakem Plzně a Norimberka, což bylo město, které bylo hospodářsky velmi z Plzní zpřízněno právě v tom 16. století. Třetí část plzeňské zbrojnice se věnuje období 30leté války. Zbraně již na první pohled vypadají podobně jako zbraně dnešní, to znamená, jsou to poměrně lehké ruční pušky a i jejich zámek, takzvaný neboli mechanismus, je již vybaven daleko kvalitněji technicky. Není třeba nic natahovat, není třeba manipulovat složitě, je to jednoduchý princip také, opět na doutnákový zámek. Tyto muškety jsou raženy na pažbách nejenom monogramy měšťanů, ale i skříženými klíči, jako nebo jednotlivým klíčem, jako součást figury plzeňského znaku městského, to znamená těmi skříženými klíči, takže takto je měli měšťané ty zbraně označeny. Ve zbrojnici najdeme i přilby a horní části oblečení měšťanů, tedy rukávy a pancíř. My jsme současně tu expozici pojali i jako expozici Plzně, jako středověké pevnosti, to znamená na jednotlivých panelech jsou ukázky, jak Plzeň byla opevněna, jak vypadaly její hradby a dále jsou tady dobové ilustrace nebo dobová vyobrazení, jak ta zbroj sloužila, jak byla používána. Poslední zbytky nebo hradby se začaly v Plzni bourat počátkem 19. století a poslední zbytky hradeb byly bourány na počátku století 20. a to právě v místech, kde dnes stojíme, v Západočeském muzeu. Tady na těch obrázcích právě je vidět bourání jedné takové rohové bašty, která stála tady před městským příkopem. A při realizaci zbrojní této expozice a opravě
budovy muzea jsme provedli archeologickou sondu, kterou jsme našli zbytky této bašty. Součástí expozice je i císařská vojenská truhlice, pokladna vojenská, která byla zajištěna řadou visacích zámků, ale především centrálním zámkem, který ovládal 11 zámků do všech rohů. Je to především perfektní ukázka řemeslné zámečnické práce z konce 16. století. Zachovalé zdivo a rozsáhlý panoramatický obraz znázorňující dobytí Plzně Arnoštem Mansfeldem v roce 1618 dotváří výjimečnost plzeňské expozice zbraní.